základem, když máme čas, tak vždycky odlíčím tu pleť, ať je tam cokoliv, tak používám tonikum od strany do, od prostředka do stran, stáhnu, co tam je, protože za ten den se tam nachytá spousta nečistot a když potom dáte make-up, tak někdy to tam může dělat ošklivý hrudky a nedrží potom tak dobře ten make-up, co tam je. Tak přetřu i očka, když nejsou nalíčený, nepotřebuji ani odličovač na oči, jenom přetřu tonikem. U toho odličování se snažím vždycky jako co nejjemněji a jenom takovým kroužovým pohybem sundat vždycky se, od konce, jedu do středu ke chřípí nosu, když se tam dostanou nějaké nečistoty, tak aby se to dostalo ven, vyplavilo se to. Tak. Za předpokladu, že nemá řasy, protože když je nalíčená řasenka, tak samozřejmě to odličování trvá mnohem díl. Takže pokud možno poprosit modelky, aby chodily nenalíčený, máte potom méně práce. Tak, vždycky nějaký koš na odpadky. Tak a dáváme důležitou formu, jsou tu pleť nahydratovat, protože ten fotomakeup dává se několik vrstev, aby to krásně zakrylo. Je x značek, který používají makeupy, co jsou víc krycí, tam nemusíte dávat třeba tolik vrstev. Já používám Mary Kay, protože mě přijde přirozenější a má větší výdrž oproti tomu, co jsem třeba zkoušela. Tak první hydrataci dám takovou gelovou masku. Vždycky se zase naklepu a od prostředka do stran krásně rozetřu. A protože budeme líčit oči jako první, tak se necháme tam působit klidně i víc hydratačních přípravků, protože někdy se může stát, že přijde člověk, co má hodně pleť suchou,